Okay. So this, yes. Golok. Golok. And the holy name comes from Golok. Svaté We jméno, discussed yesterday. včera jsme diskutovali, že přichází z Goloky. And who brought this holy name to the material world? A kdo přinesl toto svaté jméno do hmotného světa? Yeah. Shinitai Navadvipachandra. They brought it to this material world. Lord Chaitanya and Lord Nityananda. Pán Chaitanya a pán Nityananda. That, do we remember who is Lord Chaitanya? Vzpomínáte, kdo je pán Chaitanya Mahaprabhu? Yeah. Ráda Krishna dohromady. Sri Krishna Chaitanya, Radha Krishna Anga, Radha and Krishna together. Ráda a Krishna dohromady. That is, it's Lord Krishna in the mood of Srimad Radharani, a very compassionate mood. Tak v té náladě Šrímati Radharani, což je ta velice soucitná nálada. That is very merciful. Je velice milostivý. That is more merciful than Lord Krishna. Je více milostivý než pán Krishna. Although it's Lord Krishna himself. I když je to pán Krishna samotný. We explained here yesterday, Krishna says, Saudamam Pijamam Kamsam Patam Samsavapo Papillon Mokshaisya Shima Chucham. You surrender unto me, and then I will take of you. Včera jsme se zmínili, že pán Krishna říká, nejdřív se mi odezdej a pak tě ochráním. What is a problem in Kali Yuga? Ale je to problém v Kaliuze. No one wants to surrender. Nikdo se nechce odezdat. No one wants to surrender to anyone. Nikdo se nechce odezdat nikomu. So how can they get the protection of Krishna then? Tak jak oni potom můžou získat ochranu Krishny? So Krishna puts conditions. You surrender first. Krishna dává ty podmínky, nejdříve se mi odezdej. But Lord Krishna knew in Kali Yuga that will not work. Ale pane Krishna, tohle nebude fungovat v Kaliuze. Therefore he decided to appear Proto se rozhodl zjevit as Lord Chaitanya jako pán Chaitanya. and as Bhakta Rupa in the form of a devotee. Jako Bhakta Rupa, to znamená v podobě oddaného. To teach us how to come to that platform of surrender, how to become a devotee. Aby nás učil, jak přijít na tu úroveň odezdání se, jak se stát oddaným. That and he appeared A on se zjevil, to propagate the Yuga Dharma. aby ustanovil tu Yuga Dharmu. And it's not like Krishna who says you surrender. A není jako Krishna, že by říkal, než se odezdej. But Chaitanya came just to, it did not put any condition. Pán Chaitanya nedával žádné podmínky. He said, you just chant his names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Tak pouze zpívejte jeho jméno. So, Lord Chaitanya inundated all India with love of God with the chanting of these holy names. Takže pán Chaitanya zapálil celou Indii tím svatým jménem, s objevováním. And he predicted that in the future, Masinapati Bhakti will come. A great devotee who will spread the holy names all over the world. A předpověděl, že v budoucnosti přijde Senapati Bhakta, který to svaté jméno rozšíří po celém světě. So Srila Prabhupada brought the holy name to us. Takže Srila Prabhupada nám přinesl toto svaté jméno. He spread it all over the world. A on to rozšířil po celém světě. Not yet everywhere. Ne ještě stále všude. He left some work for us to do. Nechám vám tady nějakou práci. And yes, that's how the holy name comes here. A ano, také sem přichází to svaté jméno. And what's the ultimate result? Jaký je ten nejvyšší cíl toho? When we chant is Hare Krishna Mantra. Když zpíváme Hare Krishna Mahamantru.
shall they become qualified to go to Goloka Vrindavan. tak se kvalifikujeme na ten vstup na Goloku Vrindavan. And that is something which it's in Chaitanya Charitamrita, Adilila verse 4. Lord Chaitanya came to give us something which was never given before. A jak bylo řečeno v Chaitanya Charitamrtě Adi, tak Chaitanya Mahaprabhu nám šel dát něco, co tady předtím vůbec nebylo. And that's love for Krishna in the conjugal mood of the gopis. A to je ta milostná láska ke Krishnovi v náladě Gopi. So now, by the mercy of Lord Chaitanya, we can go to Golok by chanting this holy name. Takže nyní díky milosti Pána Chaitanya můžeme jít na Goloku, zpívání svatého jména. The highest abode of Krishna, the Paramdham. Nejvyššího sípe Pána Krishny, Paramdham. Before the appearance of Lord Chaitanya, this was not possible. Předtím zjevením Pána Chaitanya, tak tohle nebylo vůbec možné. They could go to Vaikuntha, Mohli jít na Vaikuntu, not to Golok. ale ne na Goloku. That's a great mercy of Lord To Chaitanya. je obrovská milost Pána Chaitanya. So we discussed what is the holy name, where does it come from. My jsme diskutovali, co je svaté jméno, odkud přichází. Now we will discuss who can chant the holy name. A nyní budeme diskutovat, kdo může zpívat to svaté jméno. So it's a fact we have understood the Hare Krishna mantra comes from Goloka Vrindavan. Takže ten fakt je, že ta Hare Krishna Mahamantra pochází z Vrindavanu. That means it's completely spiritual. To znamená, že je úplně duchovní. Srila Prabhupada writes, To Prabhupada píše. Chaitanya Mahaprabhu belongs to the spiritual world, Sri Chaitanya Mahaprabhu patří do duchovního světa. and his methods for propagating the Sankirtan movement are also imported from the spiritual world. A ty jeho metody na šíření sankirtanové hnutí jsou také přineseny z duchovního světa. Srila Narottam Das Thakure's son, Golokera Prema Dan Harinamam Sankirtan Ratinajan Milakenitai. This states that the Sankirtan movement has nothing to do with this material world. Narottam Das Thakur zpívá v té básni, že to sankirtanové hnutí nemá nic co dočinění s tím hmotným světem. It is imported from the spiritual world, Goloka Vrindavan. Přišlo z duchovního světa, z Goloky Vrindavany. So because the holy name has nothing to do with this material world. Takže proto to svaté jméno nemá nic co dočinění s tím hmotným světem. Therefore, the holy name is not limited by any material condition. Proto svaté jméno není podmíněno žádnou hmotnou podmínkou. All material things have their limitations. Jinak všechny ty hmotné věci mají své omezení, limity. With our eyes, we can see but not smell. Našimi očimi můžeme vidět, ale ne cítit. Our ears can hear but not taste. A nebo uši můžou naslouchat, ale nemůžou ochutnat. Because our bodies are material. Protože naše těla jsou hmotná. But Krishna is a spiritual body. Ale Krishna má svoje duchovní tělo. He can perform any functions with any of the senses. Může dělat kterékoliv funkce s kterýmikoliv smysly. So because when I'm at work, for example, I can become absorbed in a deep conversation between two people at the same time. Například, když jsem v práci, tak se můžu plně absorbovat do konverzace s dvěma různými lidmi najednou. But Lord Krishna can expand him unlimitedly. He can at the same time interact with many people in many places at the same time. Ale Pán Krishna se může expandovat neomezeně na mnoho místa zároveň. Mm-hmm. But even in relation to us, Krishna describes in Bhagavad Gita we are spiritual. Ale i co se týče nás, tak Krishna Bhagavad Gita vysvětluje, že jsme duchovní. We cannot be affected by anything material. Nemůžeme být jako dotčení ničím hmotným. Nainam shindanti shastrani nainam dahati pavaka natyam kledyanti apana sasachati marutam. The soul cannot be cut to pieces by any weapon. Duši nemůže rozsekat žádná zbraň. Cannot be
burned by fire, nemůže ji spálit oheň, not moistened by water, nemůže ji rozmočit voda not withered by the wind. a ani vysušit vítr. Ascediam ad aeriam ad cledius asceivas nitya savagatur stanu acholiam sonatna. The individual soul is unbreakable, Ta individuální duše je nezničitelná, insoluble, insoluble, cannot be dissolved, nemůže být cannot be burnt or dried. spálen nebo vysušen. It's everlasting, present everywhere. Je věčná a všeprostupující. It's unchangeable, Nemění se. immovable, Nebude se nejde. and eternally the same. A je věčně stejná. So the holy name is spiritual. Tak to svaté jméno je duchovní, It's not affected by anything material. není ovlivněno ničím hmotným. And the living beings are also, the souls, the living beings are also spiritual A ty živé bytosti duše jsou také duchovní and are not affected by anything material. a nejsou také ovlivněni ničím hmotným. That means that the relationship between the individual soul and the holy name, there can be no impediment. To znamená, že v tom vztahu mezi živou bytostí a svatým jménem tam nemůže být žádná překážka. Means the holy name can be chanted by anyone and everyone. To znamená, že svaté jméno může být zpíváno kýmkoliv a kdekoliv. It does not depend on your age, on your gender, Nezáleží to na našem věku nebo pohlaví, or on your ethnicity or your race, nebo na naší rase, nebo ničím, on your creed or belief, na našem víře, or on your education. nebo na našem vzdělání. There is no qualification required. Tak není žádná kvalifikace potřeba. That Srila Prabhupada gives an explanation of the mantra. Ta Prabhupada dává vysvětlení Maha mantry. And you must have heard that already many times. A už jste to museli asi slyšet spoustukrát. But hopefully when I read it now, it will make more sense to you. Doufám, že nyní, když to přečteme, to bude dál větší smysl vám. This chanting of Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare is directly enacted from the spiritual platform. Tak přímo přichází z duchovní úrovně. It surpasses all lower states of consciousness. Překonává to všechny ty nižší úrovně vědomí. These lower states of consciousness are sensual, mental, and intellectual. Tyto nižší úrovně vědomí jsou smyslové, mysl a intelektuální. There is no need of understanding the language of the mantra. Není vůbec důležité pochopit ten jazyk té mantry. Nor is there any need for mental speculation or any intellectual adjustment for chanting this mantra. Ani není potřeba nějaké mentální spekulace nebo nějakého intelektuálního pochopení pro zpívání té mantry. It springs automatically from the spiritual platform. Proudí přímo z té duchovní úrovně. As such, anyone can take part in this transcendental sound vibration. A tady kdokoliv se může zúčastnit do té duchovní vibrace. Without any previous qualification. Bez jakékoliv předešlé kvalifikace. And dance in ecstasy. A tančit v extázi. We have seen it practically. Viděli jsme to prakticky. Even a child can take part in the chanting. I dítě se může zúčastnit toho zpívání. Or even a dog can take part in it. Nebo i pes. So Srila Prabhupada, he referred for this to little Saraswati, the daughter of Malati and Syama Sundar, who was just 4 or 5 years old. Takže Prabhupada to říkal nějaké dceře tam, Syama Sundary. Saraswati. Srila Prabhupada writes, regarding the picture you have sent, Prabhupada psal tak podle toho obrázku, který si poslala, I'm so pleased to see it. tak jsem velice rád, že to můžu vidět. Because our little Saraswati is also taking part in our transcendental movement.
protože naše malá Sarasvati se také zúčastní toho našeho transcendentálního hnutí. So that is the practical proof how great this movement, how great is this movement. Tak to je praktický důkaz, jak velké je naše hnutí. In any other movement, one has to learn something. Tak v každém hnutí se někdo musí něco naučit. One has to be trained to do something. Každý se musí vycvičit něco dělat. But here is a movement where there is no necessity of any previous qualification. Ale tady máme hnutí, kde není potřeba žádné předešlé kvalifikace. That is the proof that this movement is based on the spiritual platform. To je důkaz, že toto hnutí je založeno na duchovní úrovni. The Srimad Bhagavatam says that the system of religion is first class, wherein love of God is aroused spontaneously. Takže Prabhupada říká, že náboženství je prvotřídní, když se tam ta láska k Bohu spontánně vyvine. Wherein love of God is aroused spontaneously without any material impediment. Kde ta láska k Bohu se spontánně vyvine bez jakékoliv hmotné překážky. So our movement gives practical proof that there is no impediment of body or mind. Tak to naše hnutí dává praktický důkaz, že tady není žádná překážka těla nebo mysli. That is a proof that it is enacted from the spiritual platform, wherein there is no distinction of material higher or lower. Tak to je důkaz, že to přichází z té duchovní úrovně, kde není rozdělení mezi hmotnou světě mezi vyšším a nižším. So, but yes, in Bhagavad Gita, Takže v Bhagavad Gita Lord Krishna speaks about qualifications for spiritual life. Pán Krishna hovoří o kvalifikacích duchovnímu životu. At the end of the Bhagavad Gita, he says, Idam te na tapaskaya na bhaktaya kadachana. To říká v 18. kapitole. Na sasus rusrave vacham, na samam yo vyasuyati. This confidential knowledge may never be explained to those who are not austere. Toto důvěrné poznání se nemá nikdy vyjevovat těm, kteří nejsou odříkaví. Or engage in devotional service. Nebo zaměstnání oddanou službou. And cannot be explained to one who is envious of me. A také tomu, kdo je závistivý vůči mně. So Krishna makes it clear that there are qualifications. Tak Krishna tady jasně vyjevuje ty kvalifikace. One must be austere and be devoted to him. Ta osoba musí být odříkavá a být oddaná jemu. Have an open heart and a good service attitude. Mít otevřené srdce a dobrý služebnický postoj. So why does Lord Chaitanya, who is also Krishna, does not make these distinctions? Tak proč pán Chaitanya, který je také Krishnou, nedělal tyto rozdíly? So, of course, Lord Chaitanya came in the mood of Srimati Radharani. Tak samozřejmě pán Chaitanya přišel v té náladě Šrímati Radharani. He was overwhelmed with ecstatic love for Krishna. Byl přemožen extatickou láskou ke Krishnovi. He was intoxicated with the ecstasy of that love. Byl intoxikován extází té lásky. So he had no inhibitions, no impediments. He did not put any obstacles to distribute his holy name. Že tam nebyly žádné překážky, které mu bránily rozdávat to svaté jméno. He did not consider whether someone was fit or not to receive it. On neuvažoval, jestli někdo je vhodný nebo nevhodný, aby ho mohl obdržet. This is mentioned in Chaitanya Charitamrita. To je zmíněno v Chaitanya Charitamritě. Patra vicharna hinayistanastam. Patra vicharna hinayistanastana. Yeyana payam. Tanyakare premadana. In distributing love of God, Chaitanya Mahaprabhu and his associate did not consider who was a fit candidate and who was not. Při rozdávání lásky k Bohu, tak Chaitanya Mahaprabhu a jeho společníci tak nerozlišovali, jestli někdo vhodný nebo nevhodný uchazeč.
And it did not instruct where to distribute it or where not. Nerozlišovali, kde anebo kdy to rozdávat. There were no conditions. Nebyly tam žádné podmínky. Wherever they got opportunity, the members of the Panchatattva all distributed love of God. Kdykoliv dostali příležitost, tak všichni ti členové Panchatattva tak rozdávali lásku k Bohu. Sedvare achandala kirtani sanchari nama prema mala shanti parale samsara. From Chaitanya Charitamrita said, thus Lord Chaitanya spread kirtan even among the untouchables. V Chaitanya Charitamrita je řečeno, že takto i Pán Chaitanya šířil kirtan mezi těmi, kteří jsou nedotknutelní. He wove a red of the holy name Prema, with which he garlanded the entire material world. Potom přinesl to svaté jméno a prému ke Krišnovi do hmotného světa. So Lord Chaitanya was criticized for that. Tak Pán Chaitanya to byl kritizován. Because the Brahmins, you have to chant Vedic mantras. You must be a Brahmin, initiated as a Brahmin and qualified. You must undergo purificatory rites. Protože aby člověk mohl zpívat mantry, tak musí být brahmana, být k tomu kvalifikován a projít si těmi očistnými obřady. To chant these mantras, you must have Brahminical initiation. Abyste mohli zpívat mantry, musíte mít brahmanické zasvěcení. That was only done by the higher caste. To bylo děláno jenom pouze těmi vyššími kastami v Indii. And these Brahmins were fearing that if unqualified people chanted the name of God, the potency of the name would be lost. Tak oni se ty brahmani báli, že když ty nekvalifikovaní lidé budou zpívat svaté jméno, tak ten účinek se vytratí. And they will spoil the Hindu religion. A oni zkazí to hinduistické náboženství. So these caste Brahmins, they did everything to stop this chanting of the holy names. Tito jako znechucení brahmani dělali cokoliv, aby zastavili to zpívání svatého jména. They complained to the authorities, to the Kazi, who sent men to break the mridanga drums and put the chanting to an end. Stěžovali se autoritám jako Kázimu, aby poslali lidi, co jim zvýší mridangy a skončí tak s ním. But the holy name was unstoppable. Ale to svaté jméno bylo nezastavitelné. Also, Srila Prabhupada was criticized. Dokonce i Srila Prabhupada byl kritizovaný. But if I follow the example of Sri Chaitanya Mahaprabhu spreading the holy name with full conviction, a on následoval tu metodu jako Chaitanya Mahaprabhu, že šířil to svaté jméno s plným přesvědčením. because he had full conviction in the power of the holy name. Že on měl naprostý přesvědčení o té síle hmotného svatého jména. So Srila Prabhupada writes, there are some rascals who dare to speak against the mission of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ale tady píše, že budou nějaké váci, kteří budou chtít pokazit tu misi Chaitanya Mahaprabhu. They criticize the Krishna consciousness movement for accepting Europeans and Americans as Brahmins. Že tady považujeme ty členy z Ameriky jako brahmany. And offering them sannyas. A dáváme jim sannyas. But here is an authoritative statement that in distributing a love of Godhead, one should not consider whether the recipients are Europeans, Americans, Hindus, Muslims. A tady je to autoritativní tvrzení, že tady není jako ta kvalifikace toho, by se kdo narodil v svatém jménu. The Krishna conscious movement should be spread whenever possible, and one should accept those. The Krishna conscious movement should be spread whenever possible. To hnutí pro vědomí Krishny by se mělo šířit kdykoliv je to možné. And one should then accept those who thus become Vaishnavas as being greater than Brahmins, Hindus, or Indians. Lidi měli brát ty, kteří to přijmou, to vědomí Krishny jako výše než brahmani a všichni ty ostatní klasy. And Lord Chaitanya made a very powerful point here. A Šla Prabhupada tady dal velice mocný bod.
he raised Haridas Thakur to the position of Namacharya, the exemplary teacher of the holy name. Chaitanya Mahaprabhu tam dělal důležitý velký bod, že on vlastně dal vlastně tomu Haridasovi Thakurovi, že je bude námáčárem, učitel svatého jména. Haridas Thakur had been born in a Muslim family. Ten Haridas Thakur se narodil v rodině muslimů. He had been grown up eating meat. On se narodil s tím, že nebo vyrůstal s tím, že jedl maso. But Haridas Thakur took the vow to chant 3,300,000 names every day. That for the rest of his life he made that vow. Ale Haridas Thakur dal slib, že po celý zbytek jeho života on bude zpívat každý den 300 000 svatých jmen. But still, the caste Brahmins would still not allow Haridas Thakur into the temple of Chanting. Ale stejně ty kastovní bráhmani ani nedovolili vstup do toho chrámu Jagannath Puri Haridasovi Thakurovi. That they were thinking is contaminated. Oni uvažovali, že on je kontaminován. But we see when Haridas Thakur was in Jagannath Puri, Lord Chaitanya would visit him every day. A vidíme, že když Haridas Thakur byl v Jagannath Puri, tak pán Chaitanya ho navštěvoval každý den. And Lord Chaitanya was Krishna himself. A pán Chaitanya byl Krishna samotný. And the hundreds of followers of Chaitanya Mahaprabhu, A stovky následovníků Chaitanya Mahaprabhu, some were born in Brahmin families, others not. tak někteří byli narozeni v brahmanských rodinách a někteří ne. But they all, also those followers of Lord Chaitanya who were born in Brahmin families, they accepted Haridas Thakur as their teacher, as their spiritual master and source of inspiration. Ale i ti, kteří se narodili v těch brahmanských rodinách z těch Chaitanya Mahaprabhu žáků, tak oni přijímali Haridase Thakura jako toho namáčáru a brali ho jako zdroj inspirace. But now we come to the point of examples. A nyní přicházíme k tomu bodu těch příkladů. Where is it in the scriptures? Kde to je v písme? The first example is Dhruva Maharaj. První příklad je Dhruva Maharaj. Dhruva Maharaj was 5-year-old and he tried to climb up on the lap of his father along with his stepbrother. Tak Dhruva Maharaj, když mu bylo 5, tak se pokoušel vlézt na klín svého otce spolu s jeho nevlastním bratrem. But his envious stepmother chastised him. Ale jeho závistivá nevlastní matka ho potrestala, pokárala. And she forced his father, the king, to push him off his lap. A ona nutila toho jeho otce, aby ho sestrčil z toho jeho klína. So Dhruva became hurt and angered by this malicious act. Takže Dhruva byl tím ohavným činem jako zraněn. He understood the deeper significance. A on pochopil hluboký význam toho. Although he was the king's eldest son and rightful to the throne, his stepmother's plan was to make her son the next king. I když on byl nejstarší syn a byl právoplatný dědic toho trůnu, tak jeho nevlastní matka udělala plán, jak toho vlastního syna dostat na trůn. So then Dhruva went to his mother Suniti. Takže pak Dhruva přišel k jeho matce Suniti. And Suniti said, what can I do? I'm not a favorite queen of your father. Suniti řekla, co já můžu dělat? Já nejsem ta nejoblíbenější princezna, manželka toho otce. But she told Dhruva, in the forest there are many great sages who are seeking God with the attention of asking advice for a kingdom. Ale řekla, že no, there are many great sages in the forest who are seeking, approaching God. Jo, ale řekla mu, že je ale spousta mudrců v těch lesích, kteří se snaží přistoupit k Bohu. And they are performing great austerities. Please God. Dělají velká odříkání, prosím, jdi za nimi. So Dhruva also went to the forest with the intention to ask God for a greater kingdom than, or greater
position than what his great-grandfather Brahma had. His great-grandfather Brahma had the entire universe and he wanted something bigger. A Praha Maharaj tak on šel do toho se svým záměrem, že také bude dělat říkání a přistoupit k Bohu s tou modlitbou, s přáním, že by chtěl mít ještě větší království, než má jeho praděd Pán Brahma. He was certainly not yet qualified for pure devotional service. Takže samozřejmě ještě nebyl kvalifikován pro čistou danou službu. But when he went to the forest and then he met a great sage, Narada Muni. Ale když přišel do toho lesa, tak potkal velkého mudrce Narada Muniho. And Narada Muni asked him, what are you doing here? A Narada Muni se ho zeptal, co tady děláš? And Dhruva explained the whole situation, what happened. A Dhruva mu vysvětlil celou situaci, co se stalo. And he said, I will do these austerities. A řekl, já budu dělat tyhle odříkání. Narada Muni said, you are just a boy, 5 years old, go back to your mother and later when you grown up, then you can do these austerities. A Narada Muni mu řekl, dítě, to 5 let, vrať se ke své matce a až vyrosteš, tak budeš moct dělat tyhle odříkání. And Dhruva said, no. A Dhruva řekl, ne. I'm a Kshatriya. Já jsem Kshatriya. I will do this. Já to udělám. So Narada Muni saw that he was committed to do it, was determined. Takže Narada Muni viděl, že on je rozhodnutý a že je opravdu odhodlaný. So he said, yes, okay, do your austerities. Takže on řekl, ano, udělej si své odříkání. But you make a deity of the Supreme Lord. Ale udělej si božstvo nejvyššího pánu. And before this deity, you do your austerities. A před tím božstvem tak dělej své odříkání. But while you do these austerities, you chant constantly. Ale během toho, co budeš dělat ty odříkání, tak neustále zpívej. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So Vasudevaya is the name of Krishna. Že Vasudevaya to je jméno Krishny. He was constantly chanting Krishna's name while doing this austerity, looking at the deity. On neustále zpíval Krishnovo jméno, když dělal to jeho odříkání, přitom co se díval na to božstvo. Like we are chanting japa in the morning here. We're looking at Kaunitai. Jako my každý ráno zpíváme japu tady, děláme se na Gurnitai. Because we do not always do austerities. Samozřejmě většinou neděláme odříkání. The chanting is our austerity. Protože to zpívání je naše odříkání. And that, so the first month he was following the instructions of Narada Muni and he was only eating some kapita fruits. Takže on první měsíc tak následoval striktně to poučení Narady Muniho a je to nějaký určité druhy ovoce. I did 3 times, not always complete, but 3 years in a row I did Vrindavan Parikram 1 month. A před 3 lety, tak my jsme šli tu Vrindavana Parikramu. So and there is in one of the forests you find Dhruva Tila. A v jednom tom lese tak je tam Dhruva Tila. Of Dhruva Tila, Dhruva Maharaj was doing these austerities. A v tom Dhruva Tila tak Dhruva Maharaj dělal ty odříkání. And we went during the PhD Bhakti-Vaidvav course, we went one day from Vrindavan all to Dhruva Tila. Po jednom nějakém kursu tak jsme všichni šli do toho Dhruva Tila. We went up to the hill and there you have a temple with the deity of Dhruva Maharaj. A vyšli jsme na kopec, zde tam je takový chrám s božstvem Dhruva Maharaja. And Bhojjan Prabhu was reading from the Bhagavatam, the pastime of Dhruva Maharaj there. A jeden Prabhu tak tam četl právě Bhagavatam o Dhruvovi. And after the pastime, we took their breakfast. A potom po té zábavě tak jsme přijímali snídaní. Only kapita fruits. Pouze ty druhy od toho ovoce právě. And these are very hard, these fruits. To je velice tvrdé. Hard. But the monkeys of Vrindavan liked it very much. Ale ty opice v tom Vrindavanu to mají velice rády. So that was his first month. Tak to byl ten první měsíc. And the second month he was
eating only some dried leaves. A ten druhý měsíc, tak on nebyl pouze usušený lístky. And then the third month, he was drinking only every 2 days a little water. Tak ten třetí den on byl pouze každý druhý den tak trošku vody. And the fourth month, he stopped everything and no eating anymore. He was just breathing. That finally he balanced his breathing, and he was standing on one leg like this, looking at the deity, chanting Om Namo Bhagavate Vasudevaya. A ten čtvrtý měsíc on už nic ne, jenom dýchal a naprosto neutralizoval ten dech a stál na jedné noze a jen se díval na božstvo a neustále říkal mantru Om Namo Bhagavate Vasudevaya. And then at that moment, his heart became nearly purified, and Lord Vishnu Paramatma appeared in his heart. A v tom okamžiku toho srdce se téměř očistilo a pán Vishnu se objevil v jeho srdci. And he was always in trance like this, standing before the deity. Před tím božstvem, v tom transu. He was meditating on the Paramatma in his heart, saw it constantly, eye to eye. A neustále meditoval o ten neduši v jeho srdci a viděl ji z očí do očí. But suddenly he had closed his eyes. A měl už tam zavřené oči. He was just meditating on the Lord within. On přímo meditoval o pánu vevnitř. And then suddenly his meditation broke. A pak začal nic, jeho meditace se rozrůstala. And he opened his eyes. A on otevřel své oči. And he saw the same Lord Vishnu that he saw in his heart standing before him. A viděl toho samého pána Višnua, který sídlil v jeho srdci, stát před ním. And he felt ecstatic. A cítil se extaticky. That the form is described as Krishna Garbha. Ta podoba, kterou tam popisuje, to je Krishna Garbha. So Sudapa and Krishna were Vasudeva and Devaki in their previous lives. Sutapa a Krishna tak byly Vasudeva a Devaki v jejich předešlých životech. And when Krishna appeared in the prison, Kamsa, that before Vasudeva and Devaki, a Krishna se poté zjevil v tom vězení před Vasudevou a Devaki. He appeared first in a four-armed form. Tak nejdříve se zjevil v té čtyřruké podobě. And that's the same form, Krishna Garbha. To je stejná podoba Krishna Garbha. Krishna Garbha means it comes from the womb of Krishna, or it comes from the womb of Devaki. Tak Krishna Garbha znamená ten, který jako vyšel z lůna Krishna nebo Devaki. But yeah, he started his austerities with a material motive. Ale on začal ty odříkání s tím hmotným motivem. But of course, this is not first class devotional service. Takže samozřejmě to není prvotřídní oddaná služba. First class devotional service is described as Anya Vilasa Sunyam Pyankanat Anavitam Anukulina Krishnam Silnam Bhakti Uttama Payarupa Goswami. Prvotřídní oddaná služba je takto popsána Rupou Goswami. For this first class devotional service to develop, one must be free from all material desires. Aby ten člověk mohl vyvinout tu prvotřídní oddanou službu, tak se musí oprostit od všech hmotných služeb. Free from all this knowledge for impersonal liberation. Osvobodit od všeho toho poznání o neosobním osvobození. No, we must serve Krishna as Krishna desires Rupa Goswami. Ne, Rupa Goswami říká, že musíme sloužit Krishnovi, jak si to on přeje. Although Dhruva Maharaj, he started with material desires, but he became purified by the process of devotional service.
A ačkoliv ten druha začal s těmi hmotnými touhami, tak on se otisl tím procesem oddané služby. And he came to the platform of pure devotional service On dospěl té úrovni čisté oddané služby. with no tinge of material desire. Bez jediné jako zmínky hmotné touhy. That, and therefore he said to Krishna, Vishnu, that I don't want it anymore. This kingdom greater than Lord Brahma. A proto pak řekl tomu Pršnikarpa Višnuovi, že já už dále nechci to království větší, než má pán Brahma. That I wanted broken glass, but you gave me a diamond. No. Tak jsem chtěl pouhé střepy a ty jsi mi dal celý diamant. But Lord Vishnu fulfilled his desire anyway. Ale pán Višnu tak mu splnil to přání tak či onak. He told him, okay, you don't want it anymore. Tomu OK, tak ty už to nechceš. But I have some service for you. Ale já udělám nějakou službu pro tebe. I want you to rule the universe for the next 32,000 years. Já chci, aby si vládnul celému vesmíru za 30 000 let. And after that, you can go to the pole star, Dhruva, a spiritual planet in this universe. A až potom můžeš jít na tu Dhruva Loku, což je duchovní planeta v hmotném vesmíru. This spiritual planet exists eternally. It will not disappear when the material universe comes to an end. Tak ty duchovní planety jsou věčné, oni budou existovat neustále po té, co ten hmotný svět jako zničí. So it will continue to exist when the whole cosmos is annihilated. Tak budou existovat i dále, když celý ten vesmír se zničí. So that's better than what Brahma had. Tak to je lepší, než měl pán Brahma. That's all due to the power of the holy name. To je všechno díky té síle svatého jména. He was not qualified, but the holy name made him qualified. On nebyl kvalifikovaný, ale svaté jméno z něho udělalo kvalifikovaného. So the holy name acted and purified his heart and transformed his consciousness. Takže svaté jméno tak to očistilo to jeho srdce a upravilo to jeho vědomí. It elevated him to the position of pure devotional service. Ono povýšilo na úroveň čisté oddané služby. Yeah. But once one may say, oh, yes, but Dhruva Maharaj, he was a child, he was an innocent child. A někdo může ale říct, no dobře, ale ten Dhruva Maharaj, on byl nevinné dítě. Although he was materially motivated, he was intentionally approaching God for him. A i když byl jako hmotně motivován, tak on přistupoval k tomu Bohu. Which means he was pious. A to znamená, že byl zbožný. And he got the blessings of a pure devotee, Narada Muni. A také dostal to požehnání od čistého oddaného Narady Muniho. So do we know that the holy name really elevated him? Takže můžeme se být jistí tím, že to svaté jméno zrovna ho takhle povýšilo. What about people who are not pious and not austere like Dhruva Maharaj? To třeba lidi, kteří nejsou takhle zbožní a odříkaví jako Dhruva Maharaj. And who have done a lot of sinful activities in their lives. A kteří udělali spoustu hříšných činností v jejich životě. Will the chant of the holy name work for them? Tak bude pro ně fungovat to zpívání svatého jména? What's the answer? Jaká je odpověď? Yes. Yes, ano. And what's the evidence? Jaký je důkaz? Případ. Ajamil. Ajamil. The story of Ajamil. Příběh Ajamil. Sukadev Goswami tells us that Ajamil was born in a Brahmin family. Sukadev Goswami říká, že Ajamil se narodil v brahmanské rodině. He became attracted to a prostitute. A on se jako připoutal prostituce. He was overwhelmed with lusty desires. Byl naprosto přemožen těmi chtivými touhami. He rejected his own good wife and lived with a degraded woman prostitute.
On zavrhnul tu jeho vlastně oddanou manželku a měl vztah s tou prostitutkou. He had many children with the prostitute. Měl spoustu dětí s tou prostitutkou. And he took to criminal activities to get money for his family. A dělal hříšné jako kriminální činnosti, aby získal zaopatřil tu rodinu. Cheating became his profession. A to podvádění tak se stalo jeho profesí. He was the only son of his parents, but when his parents were in old age, he did not care for them. Tak on byl jediný syn jejich rodičů, a když oni zastávali, tak se o něj vůbec nestaral. He was arrogant, selfish, Byl velice arrogantní a sobecký. maddened by lust. A byl úplně deštil tou chtivostí. He transgressed all scriptural injunctions. A porušil všechny takové ty nařízení písem. And he lived an extravagant, abominable, sinful life. A žil takový extravagantní, odporný, hříšný život. At age of 80 was on his deathbed. A když mu bylo 80, tak byl na jeho smrtelný loži. And he saw three vicious looking people approaching him. A viděl 3 jako hrozivé osoby, jak mu přistupují. So they were the Yamadutas, agents of Yamaraj. To byly Jamarutové, nebo poslové pána Jamy. They had fierce and twisted faces. Oni měli jako divoké a skroucené obličeje. And they were carrying special ropes to carry his soul and take him to hell before Yamaraj. A oni nesli speciální lena, aby ho chytli a vzali se do pekla k Jamarážovi. So he became, Ajamil became terrified. A Jamil byl naprosto vystrašený. And he called for a person who was most dear to him, his son. A volal osobu, která byla pro něj nejvíce drahá, jeho syna. And the name of his son happened to be Narayan. A to jméno toho syna tak je jméno pana Narayana. So Narayan is another name of Vishnu, an incarnation of Krishna. Že Narayan není nikdo jiný než pan Vishnu, inkarnace Krishny. And just by chanting this holy name once, he experienced something amazing. A pouhým vyslovením toho jeho jména jednou, tak on zažil něco úžasného. Of course, he must have chanted this name many times. Samozřejmě on musel During his life, calling his son every time. samozřejmě on to jméno musel během toho života mnohokrát vyslovit, když to bylo jméno jeho syna. But when he chanted the holy name, then 4 messengers of Vishnu appeared, the Vishnu Dutas. Ale poté, co on vyslovil vyšlo to slovo, tak přišly 4 osoby, Vishnudutové. They looked very beautiful, effulgent, dressed in yellow silk. Vypadali velice nádherně a oslnivě a byli oblečeni v těch žlutých šatech. They were wearing flower garlands, attractive helmets. Nosili květinové girlandy a velice přitažlivé helmy. They had eyes shaped like lotus petals. Jejich oči připomínaly ty okvětní listy lotosu. And 4 arms bearing the symbols of Vishnu. A 4 ruce, které držely ty symboly pána Višnua. And with great resounding voices, they ordered the Yamadutas to release Ajamil. S velkými ohromujícími hlasy oni nařídili Yamarutům, aby oni pustili Ajamila. But the Yamadutas argued, why should we release him? Ale Yamarutové argumentovali, proč bychom ho měli opustit. He has performed so many simple acts for which he did never do any atonement for that. He should go to hell. Protože on dělal spousty hříšných činností a nikdy neudělal žádné odčinění. Měl být do pekla. But the Vishnudutas calmly answered. Ale Vishnudutové odpověděli. Simply by chanting the whole of Narayan in his helpless condition, Pouze tím, že zpíval to svaté jméno pana Narayana v té bezmocné situaci, Ajamil has atoned for all his sins. tak Ajamil se zbavil všech hříchů. Not only from his sins in this life, but for millions of previous lifetimes. Ne pouze hříchů v tomhle životě, ale milionů životů v předešlých životech. So no matter what a person has done, Takže nezáleží na tom, co ta osoba udělala. one may be a thief, Někdo může být lupič, a drunkard, nebo opilec, a butcher, řezník, a rapist,
tak ten, kdo or a znásilní murderer, nebo vrah, if they simply chant the holy name of the Lord, they attract the Lord's attention. když pouze zpívají svatá jména Pána, tak přitáhnou jeho pozornost. And their protection and deliverance by the Lord is guaranteed. A potom ta ochrana a osvobození Pána také zaručena. So the chanting does not even have to be pure. Takže to zpívání samotné ani nemusí být čisté. So this is mentioned in Srimad Bhagavatam 1:6-18. To je také zmíněno ve Šrímad Bhagavatamu v 6. zpěvu. That Sankirtam Paryasyam Vastabam Elanam Evavam Vaikuntanam Grahanam Asisarahayam Vidu. One who chants the holy name of the Lord is immediately freed from the actions of unlimited sins. Ten, kdo zpívá svaté jméno Pána, je okamžitě osvobozen od reakcí za těch nespočet hříchů. Even if it chants indirectly. Když zpívá indirectně nepřímo. What does indirectly mean? Co znamená to nepřímo? Indicating something else. To znamená, že tím myslí něco jiného. Or doing it jokingly. Nebo říkal žertovně. Or for musical entertainment. Nebo po nějaké hudební představení. Or even neglectfully. Nebo i jako se zavržením. This is accepted by all the learned scholars of the scripture. Tak to je uděláno všemi učenci těch svěřených písem. They even do not need to realize that they are chanting the holy name of the Lord. Oni si ani nemusí uvědomovat, že zpívají svatý jméno Pána. Achyana atavāgyana tutamasto karnamayat sankirtanam rampunso dadededo chatannava. As fire burns dry grass to ashes. Je tak jako oheň spálí, myslím, že třeba na popel. So the holy name of the Lord, tak to svaté jméno Pána, whether chanted knowingly or unknowingly, když se zpívá vědomě či nevědomě, burns to ashes without fail, tak spálí na popel all the actions of one's sinful activities. Veškeré reakce za ty naše dřívější hříšné činnosti. Not the reference from the 6th canto. Další odkaz z 6. zpěvu. Chataratam virjadamam upayuktam yadichaya ajanato yatma gunam goyan mantra yudravita. If a person unaware of the effective potency of a certain medicine takes that medicine or is forced to take it, když ta osoba, která má nějakou nemoc, tak tu medicínu, že má takový účinek. Jo, když ta osoba neví, že ten lék má takový účinek a vezme si tu medicínu, it will act even without his knowledge. Tak to bude působit i bez jeho poznání. Because its potency does not depend on the patient's understanding. Protože ten účinek tak nezávisí na tom pochopení. Similarly, even though one does not know the value of the chanting of the holy name, Stejně i když osoba, která nezná ten účinek nebo hodnotu toho zpívání svatého jména, if one chants knowingly or unknowingly, the chanting will be very effective. tak když někdo zpívá vědomě nebo nevědomě, tak zpívání bude velice účinné. So yes, there's the potency of the holy name. To je ten účinek svatého jména. Therefore, the Srimad Bhagavatam in the beginning of the Bhagavatam recommends already the chanting of the holy name. To Srimad Bhagavatam na začátku okamžitě doporučuje to zpívání svatého jména. Etavam evalokesmim pumse dharma parasmita bhaktiyoga bhagavatai tanama khanantibi. The devotion service begins with chanting the holy name of the Lord. Jako 11. služba začíná se zpíváním svatých jmén nejvyššího Pána. And this is the ultimate religious principle for the living entity in human society. A to je nejvyšší náboženský princip pro celé lidstvo. There's much more to say about this. Je tomu mnohem víc co říct.
But one may say, Ajamil, he was born in a Brahmin family. A někdo může říct, že Ajama se narodil do brahmanské rodiny. He has worshipped Lord Vishnu in his childhood. A uctíval pána Višnu v jeho dětství. So Krishna may be grateful to those who worship him. Takže Krishna je vděčný těm, kteří ho uctívají. And he made a special arrangement for Ajamil to be delivered. A taky udělal to speciální uspořádání, aby takhle byl osvobozen Ajamil. But if one is born in an atheistic family, Ale když někdo se narodí v ateistické rodině, or has never the opportunity to worship the Lord in any stage of his life, tak nemá třeba žádnou příležitost v svém životě, aby uctíval pána. can simply the chanting of the holy name transform such a person? Ale to samotné zpívání, tak ono transformuje tu osobu And make him qualified to go back to the spiritual world? a kvalifikuje ho, aby se vrátil do toho duchovního světa. That's the answer. To je ta odpověď. The answer is yes. Takže odpověď je ano. What's the proof? A jaký je důkaz? It's the proof we find in Chaitanya Charitamrita. Důkaz najdeme v Chaitanya Charitamrtě. The story of Mrigari the hunter. Tak ten příběh toho Mrigariho lovce. So the story of Mrigari the hunter was told by Sri Chaitanya Mahaprabhu to Sanatana Goswami. Tak ten příběh toho lovce Mrigariho byl vyřčen vlastně Chaitanya Mahaprabhu Sanatanovi Goswami. So you find it in Chaitanya Charitamrita, in the Madhya Lila, To můžeme najít v Chaitanya Charitamrtě v Madhya Lila, in chapter 24. kapitole 24. So Mrigari the hunter, Že ten lovec Mrigari, he was cruel on byl krutý and violent by nature. a násilný od přírody. His joy in life was to give pain to other living beings. On vlastně v tom životě tak jenom dělal bolest druhým. Mrigari means he's the enemy of the animals. Tak Mrigari znamená, že on je nepřítel zvířat. And it's very suitable because he would hunt animals and he would deliberately shoot them in such a way that they would not die immediately but suffer intense pain for a prolonged time. To velice na něj sedí, protože ono střílel na ty různý zvířata takovým způsobem, aby je ještě nezabil, ale velice krutě tak pomalu umíral do bolesti. So one day the great devotee Narada Muni was walking to the forest and he saw a deer pierced by an arrow lying on the ground in great pain. Tak jednou Narada Muni on šel v tom lese a uviděl takovou lan, jak leží na zemi a je probodnutá tím šípnem, velice pomaličku umírá v obrovských bolestech. And he was walking further and he came across a boar and a rabbit in the same condition. On šel dál a viděl další zvířata, zajíce ve stejných podmínkách. And then he saw Mrigari the hunter. A pak viděl lovce Mrigariho. He was hiding behind the tree, pulling back his bowstring to shoot another deer. On se schovával za nějakým stromem a znovu natahoval tu tětivu, aby zase vystřelil na další zvíře. So Narada, of course, that Mrigari looked at the fierce physical appearance. Takže Narada viděl ten jeho divoký podobu divokou. But Narada Muni approached him without fear. A Narada Muni ho oslovil bez strachu. He asked him, why are you only half killing this animal and leaving them to suffer like this? On se optal, proč nechává ty zvířata pouze na půl mrtvé a nechává je takto trpět. Why don't you kill them completely? Proč je úplně nezabije? Put them out of their misery. Tak zbavit toho jejich utrpení. Mrigari replied, I like watching the half-killed animals suffer. When they twist and turn in pain, it gives me great joy. To se jako řekl, že no ale já to mám jako velice rád, že oni jako se kroutí v těch bolestech a takhle a děláme to obrovskou radost. Narada said, well, you may like it now, but you will not like in the future when your karma catches up to you. Tak
Narada Muni ale odpověděl, že no, tak teďko se ti to může líbit, ale nebude se ti to líbit, až ta karma tě chytí. Because you are giving unnecessary pain to the poor animals, you will have to suffer heavy sinful reactions. Protože ty způsobuješ velice jako nepotřebné utrpení ostatním živým bytostem, tak budeš mít velice tvrdé karmické reakce. All the animals that you have tortured will torture and kill you in your next life and in the life after. Všechny ty zvířata, který jsi jako zabil nebo týral, tak oni tě budou v příštím životech tak týrat také. Hearing this, Mihari became afraid and asked Narada what he could do to become free from these sinful reactions. Ten vystrašený Vigáry lovec, když to slyšel, tak byl z toho zmatený a ptal se, co má dělat, aby se zbavil těch karmických reakcí. Narada Muni instructed him, first of all, you break your bow. A Narada Muni mu dal první pokyn, aby nejdříve rozbil ten jeho luk. Mihari hesitated, thinking that if he breaks his bow, he will have no source of livelihood. On tvrdil Vigárymu, že když rozbije svůj luk, tak nebude mít žádný způsob obživy. But Narada Muni assured him, don't worry, I will supply you and your wife with food every day. Ale on ujistil Narada Muni, neboj se, já ti budu dávat veškeré jídlo z tobě a tvojí manželce každý den. So Mihari broke his bow and waited for further instructions. Takže Vigáry rozbil ten svůj luk a čekal na další instrukce. Narada told him, go home and distribute all your wealth to the Brahmins. A Narada Muni mu řekl, běž zpátky domů a rozdej veškeré své bohatství brahmanům. Then take just one change of clothes. Pak si vem pouze jeden pár oblečení. Leave your home and build a small cottage by the river bank. Tak opusť svůj domov a postav si pouze malou chatku na břehu řeky. Make a raised platform outside and plant a tulsi tree there. Tak před tím domkem tak zase tulasi. Every day you should circumambulate that tulsi plant, water her, and continuously chant the Hare Krishna mantra. Tak každý den bys měl jako zalévat tu rostlinu tulasi, obcházet ji a zpívat Hare Krishna Mahamantru. Mihari did exactly what Narada told him. Vigáry udělal přesně to, co mu Narada řekl. And as soon as the news traveled to the village that a fierce hunter had become a Vaishnava, A jakmile se to v té nejbližší vesnici dozvěděli, že ten lovec se stal Vaishnavou, out of curiosity, many people came to see him, and all of them would bring offerings of food. tak spousta těch lidí ze zvědavosti šli za ním se na něj podívat a nesli mu spoustu darů jako jídla. In this way, Mihari and his wife had more than enough to eat. A takto Vigáry s jeho ženou mohli jíst. After some time, Narada Muni invited his friend Parvata Muni to pay a visit to Mihari. A po nějaké době tak Narada Muni pozval Parvatu Muniho, aby si šel navštívit toho Vigáry. So when Mihari saw them approaching his hermitage from a distance, Když Vigáry viděl tu jeho poustevnu z nějaké dálky, vzdálenosti, he ran out to greet them. tak ho začal vítat. Ne, to ten Vigáry ho začal vítat z dálky. But before paying his dandavats obeisances to them, A předtím, než jim dal ten dandavat, he used a cloth to brush away the ants of the path. tak použil nějakou látku, aby vlastně odehnal nebo odpohnul ty mravence z té cesty. So that no ants would be crushed. Aby žádní mravenci nebyli rozdrceni. So Parvata Muni was surprised and says, this person wants to create pleasure in seeing animals' pain, and now he could not bear the thought of hurting even an ant. Že Parvata Muni z toho byl překvapen, že tato osoba, ona způsobila tolik utrpení všem zvířatům a nyní nechce zranit ani mravence. So when Parvata Muni and Narada Muni arrived, the Mihari washed the sage's feet and sprinkled it water on his own and his wife's head. Takže když Parvata Muni s Narada Munim dorazili, tak on jim omyl nohy a s tou vodou se poté pokropil jeho hlavu i manželky. When he chanted the Hare Krishna mantra in the presence of his spiritual master, his body trembled due to ecstatic love for Krishna. A když zpíval tu Hare Krishna Mahamantru před jeho duchovním učitelem, tak jeho tělo se chvělo extatickou láskou k Krishnovi. And tears welled up in his eyes. A ronily se slzy z jeho očí. He raised his hands in the air
jako zvedl jeho ruce do vzduchu. And he danced, exhibiting all symptoms of highly advanced spiritual ecstasy. Tancoval a tak to projevoval ty vysoké projevy té obrovské extáze. He was experiencing the divine bliss of pure love of Krishna. On zažíval tu vznešenou blaženost lásky ke Krishnovi. Such ecstatic love is even rare among pure Brahmins and transcendentalists. Tak to extatická láska je vzácná dokonce i mezi čistými brahmany a transcendentalisty. But it is easily possible for even a low-born person Ale je snadno dostupná i k těm nízkozrozeným lidem, who with full faith devotes himself to the chanting of the holy name který se s plnou vírou oddá tomu zpívání svatého jména under the guidance of a bona fide spiritual master. pod vedením bona fide duchovního učitele. So this is possible because the holy name, being Krishna himself, is inconceivably powerful. Tak to je možné, protože svaté jméno Krishna samotné jsou nepochopitelně mocní. So we have three examples. My máme už 3 příklady. Dhruva Maharaj, Ajamil, and Brigari the Hunter. Dhruva Maharaj, Brigari a Ajamil. So they are showing that there are no material impediments to the chanting. Takže ti ukazují, že nejsou žádné hmotné překážky ke zpívání. What's the only qualification to chant? Co je jediná kvalifikace zpívat? It is to chant. Tak je pouze zpívat. The holy name makes one still qualified. Tak to samotné jméno dělá z té osoby samou o sobě kvalifikovanou. Chanting the holy name purifies the heart. Zpívání svatého jména očišťuje srdce. It purifies the heart in a way no other method can do. A očišťuje srdce takovým způsobem, která žádná jiná metoda nemůže udělat. Because by chanting the holy name, one gets also all the benefits of all other yoga practices. Protože zpívání svatého jména tak získá účinky nebo výsledky veškerého jiného bhakti yoga praktikování. Yoga practices or Vedic ritualistic practices. Těch praktikování té jogy nebo jiných věcí. This is confirmed by Lord Kapila, who tells his mother devotee. Tak to je potvrzeno pánem Kapilou, když to říká své matce. Yanamadeya Shavanana Kirtanam Yapravanat Yatsmanat Apikvachit Svadopi Satya Savanaya Kalpate Kutapanaste Bhagavan Nodakshanat. To say nothing of the spiritual advancement of persons who see the Supreme Person face to face. Sorry. I first read it. To say nothing of the spiritual advancement of persons who see the Supreme Person face to face, even a person born in a family of dog eaters immediately becomes eligible to perform Vedic sacrifices. Když ta osoba jako zpívá to své jméno, let's take it simple. A person born in a family of dog eaters. Jo, když ta osoba se narodí v rodině pojídačů psů, becomes eligible, becomes qualified to perform Vedic sacrifices. tak se kvalifikuje, aby mohl dělat ty védské rituály. If he once utters the holy name of the Supreme Lord. If he once chant the holy name of the Supreme Lord. And then the next verse, Batusvapatato Karyan Shikre Bhaktati Namatugam Tepustapaseshu Vursas Nurariam Paman Chunamikanantiete. Those who are chanting your holy name are glorious. Ti, kteří zpívají tvé svaté jméno, jsou slavní. Even if they are born in families of dog eaters. Když se narodí v rodině pojídačů psů. Such persons are worshipable, should be worshipped. Takové osoby měly být uctívány. Persons who chant the holy name of the Supreme Lord
Ty osoby, které zpívají svaté jméno nejvyššího Pána, they must have done in previous lives all kinds of austerities and fire sacrifices. oni v předešlých životech museli udělat všechny druhy těch od toho odříkání a ohnivých obětí. To chant the holy name of your lordship, they must have taken bath in all holy places of pilgrimage. Když zpívají to svaté jméno jako ve výsosti, tak to znamená, že se vykoupali ve všech těch svatých řekách. They must have studied the Vedas and fulfilled everything required. Oni museli prostudovat veškeré ty véry a všechno to potřebné udělat. So it said, when you chant the holy name of Krishna, you must have done all these things. Tak je řečeno, že když zpíváte svaté jméno Krishna, tak jste už všechny ty věci museli udělat. When the devotee asked Srila Prabhupada, did we really do that in previous lives? A jeden oddaný se zeptal Šrily Prabhupády, jestli jsme to opravdu udělali v minulých životech. Srila Prabhupada replied, don't worry, I did it for you. Šrila Prabhupáda odpověděl, neboj se, já to udělal za vás. So it is the mercy of Srila Prabhupada. To je milost Šrily Prabhupády. So this is the essence of this section that I want to present. Who can chant holy name? Tak to je esence této sekce, které jsem chtěl prezentovat, kdo je kvalifikován zpívat to svaté jméno. So next Thursday we will continue and go deeper in what's really happening when we chant holy name. A ve čtvrtek budeme pokračovat, budeme hlouběji a budeme diskutovat, co se opravdu děje, když zpíváme svaté jméno. And Friday is the most important section, how to chant the holy name. A pátek je tam nejdůležitější sekce a to je, jak zpívat svaté jméno. So any comments, questions? Tak nějaké komentáře a otázky? Yes, mention. It seems that in the case of Jamil, that he chanted the name of the Narayan even before. Yeah. And it's look like that it doesn't have this power, the holy name, because he doesn't purify himself. Then how is that? Že ten Ajamil, tak to vypadá jako, že on už to svaté jméno Narayana zpíval už i dříve. Tak to takhle vypadá jako, že ho to předtím neodpustilo, tak je to teda jako chápat. The holy name has all powers. Tak svaté jméno má veškeré síly. But we can chant the holy name on three levels. A my můžeme zpívat svaté jméno na 3 úrovních. The offensive state, the clearing stage, Přestupkami. and finally the pure chanting. S těmi přestupkami a s těmi jako očišťující úrovní a nebo na čisté úrovni. When he called his son, it was Namabhas. Když on zavolal toho svého syna, tak to byla ta úroveň Namabhasa. I asked, of course, that is the lower strata of Namabhas. A Haridas tak říká, že to byla ta nejnižší úroveň Namabhasy. And Namabhas means that it's a reflection of the holy name. A Namabhasa je odraz svatého jména. Like, not every day we see the sun, Jako ne každý den, tak my vidíme slunce. but many times there are clouds. Že mnohokrát jsou ty mračna. So, Namabhas, we see the light, but not directly the sunlight. Tak Namabhasa, my tam vidíme to světlo, ale ne to slunce přímo. It doesn't get the full potency of the sun. A není tam ta plná síla. But such chanting can lead you to liberation. Ale takové zpívání nás může dostat do osvobození. He was 88. Protože 88. He was, On bylo 88. his son was three years or something. To znamená 3. No, synový velice. Jo, pardon. A já jsem byl 3 roky. So it's not that he chanted holy name for a long time. He could have chanted now and then. Že to neznamená, že to předtím rozpíval tak často, jenom občas někdy. And it has an effect A mělo to svůj účinek. that it has not a full effect of the holy name. Ale nemělo ten plný účinek svatého jména. That it can purify once. Ale Some purifications taking place.
ale vždycky tak to očišťuje. But when he was going to leave his body, Ale když opouštěl to své tělo, he chanted it in helpless. tak on to zpíval v té beznadějné situaci. But much more intense, calling out. Což je byly mnohem více jako intenzivní volání. And that brought him to chanting, offenseless chanting. A toho dostalo na to úroveň zpívání bez přestupků. Offenseless chanting is the beginning of Namabasa. Tak to jako s přestupkama zpívání tak je začátek toho námobásu. Also called Anartha-nivritti, Tak se to nazývá Anartha-nivritti. the beginning stage. But it was in a helpless condition. Ale on byl v té beznadějné situaci. And we will see on Friday, that's one of the points how to chant the holy name in helpless condition. A v pátek uvidíme, že to je jedno z těch způsobů, jak zpívat svaté jméno. And therefore it acted in that way. A proto to takhle fungovalo. There was no motivation to get something out of the holy name. Tam nebyla žádná motivace něco získat z toho svatého jména. No offense. Žádné přestupky. Does that help? Pomohlo to? Hare Krishna. Yes. Ten lovec, který zlomal ten svůj luk, kde vzal jako na to sílu, nebo třeba my, chceme teda se He is interested in as how Mrigari like took the power to destroy the bow, to like surrender or is that thing. That where did he took this power? Because how can we surrender like this? We like broke our anarthas. Yeah, that is a good point. Because he was thinking my livelihood, I'm living from the hunting that I'm not be able to live. Protože on uvažoval, že to je moje živobytí a já nebudu mít z čeho žít potom. My maintenance depends on my hunting. Moje údržba závisí na tom mém lovení. On my work. Na mé práci. If I'm not working, I'm not be able to live. A pokud nebudu pracovat, tak nebudu moct ani žít. In that purport of Chaitanya Charitamrita, Srila Prabhupada writes, this is not true. A v jednom významu Chaitanya Charitamrita tak právě Srila Prabhupada říká, že to není pravda. Our maintenance depends not on our work. Naše údržba nezávisí na naší práci. Our maintenance only depends on Krishna. Naše údržba závisí pouze na Krishnovi. But interesting is that point that you are making, that somewhere or another he was convinced by the words of Narada. He had some faith in him. A co je zajímavé, je, že ten bod, jak si vyzdvihl, tak nějakým způsobem on měl přesvědčení v té slova, víru v té slova Narady. Because Narada told him, I will take care of your maintenance. Protože Narada mu řekl, já se postarám o tu tvoji údržbu. So we know that when he surrendered to Narada and he did everything Narada Muni said. Takže my víme, že když on se odezdal Naradu Munimu, tak udělal všechno, co Narada Muni chtěl. It spread all the villages. A sinful hunter has become a saintly person, the saintly hunter. A pro ty vesničany se ten jako lovec stál vlastně svatou osobou, svatým lovcem. And his little hut became a place of pilgrimage. Many people came to see him from all villages, and if you visit sometime, you bring something as a gift. A ta jeho chatka také stala místem, jako poutním místem a oni ho chtěli navštěvovat a nosili mu dary. And he got so much food. A získal tolik čeho? Jídla. So when Narada came, he said to Narada Muni, Když přišel Narada, tak on řekl Naradovi Munimu, oh Guru Maharaj, don't give us so much food. We have 4 times more than we need. Tak on řekl, o Guru Maharaj, tak nedali nám tolik toho jídla, máme 4krát, jestli dokážeme sníst. Yeah, but it's interesting. He had that faith in Narada Muni. Tak to je právě ten zajímavý bod, že on měl tu víru Naradu Muniho. Where he got that faith, it must be by the power of Narada Muni.
A kde sebral tu víru, tak to musí být tou mocí národy minimum. Many devotees met Srila Prabhupada. Spoustu oddaných se potkalo se Šrilou Prabhupádou. They didn't have faith in the scripture or whatever, but they developed faith in Prabhupada. Oni neměli žádnou víru v písmo, ale vyvinuli velkou víru ve Šrilu Prabhupádu. And examples of devotees. They joined they came in contact with the movement in the morning, and by the evening they were saved up. Yes. Jsou ty případy, kdy nějak různí jako lidé se dostali do styku ráno a večer už byli oholení. That's the power of a pure devotee. Tak to je síla čistého oddaného. And some sincerity of Migari the Hundred. A také té upřímnosti toho Migariho. But it's true, it's exceptional. Ale samozřejmě je to výjimečné. But it happens. Ale děje se to. Thank you. Děkuji. Hare Krishna. Hare Jai Krishna. Prabhupada. Yeah.